Zdravit lidi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska jsem tady s Tomášem. Nazdar. A s Vojtěžkou. Čas, čusky busky. A dneska tady máme fackovací challenge, proto jsme tady 3. A budeme na to. Takže tak já začínám dělat zlehka jako. Yeah. Teď Vojtěžka. Teď ty to máš. A ještě ty jeho. Au. Hrdá. To se dá přijít ještě. To je Jako já. To pláca. Já si to vzala balří. Já? Teď ty Vojtěžka. Teď ti to máš, ty vole. To budeme tady. Já to mám. Moje ouško. Teď jo. Au. To bylo na mou kasu. Taká. Může to na druhou tvář? Na druhou tvář. Teď ti to máš, že tě udělali. Ty vole. Vodoucha. Co to bylo? To byl nějaký glur? Teďka ty, jo. Au. Au. Jo. A to byl hlas, jo? Au. Ty vole, teď to máš. Já jsem mírnej. Kámo, já už pak zapiju, jestli vydáš větší. Au, to bylo zase do ucha. Vojtěžko, tak to tak dlouho zastoupí. Nevím, možná ještě taky do facku. Au, tak možná brzy. Taky tak poslední. Já podletěl. si tam vyzvoj. Tak já. Teď ty. Taky. Ty vole, ty no vlepí. Já jsem říkal. Sorry. Jo, Vojtěžko. Víš, že pak budeš muset ještě přežít od Tomáše teď. Ok, tak to nepožiju. No, protože musí to být konec kola. Dělej ty ten. Jo, dobrý, to byla facka, kámo. Se postav. Tak Vojtěžko, už odsypeš? Jo, odstoupil. Tak pojď mi pak. Odsypuju. Jo, odsypeš vážně. Ne. Dělej. Dělej. A to byla ještě malá, kámo, oproti tvým. Fakt? Nebo poštem. Odsypuješ. Ne. Pojď. Já už ti dám takový jak ty mě. Dělej. Pojď sem. Všimneš se? Nech ty se dole. Končím. Vážně? Jo. Tak já tě aspoň vlepím ještě. Protože musí to být konec kola. Ne. Tak čau. A já vyhrál, takže vám dvou zadávám úkol. Počkej, to nebylo v plánu. Ale bylo. Ok, tak jo. Takže dokud si nedomyslím, co to bude, tak dáme střih. Snad ne, mě tím rohlíkem. Tak střihneme to. Takže už jsme tady zpět, napadlo mě to a tady máme tajnou přísadu, kterou budou muset oni sníst. Tak nebudeme nic dělat a jdeme na to. Ježiško, Ok, beru to. já to zabiju. Ty tady máš to máš. Že jsem nedělala vždycky. Nechceš. Jak mám chutná. Můj pokrm. Co je dobrý? Ty máte ještě?